Vážení cestující, rychlík číslo... Prosím, pozor, rychlík číslo 704, Lužnice, společnosti České dráhy, linky R17. Žádáme cestující, aby dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující. Vážení cestující, prosíme pozor. Osobní vlak číslo 8364 společnosti České dráhy. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 14872. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 8363. Vážení cestující, osobní vlak číslo 24810 linky S81 společnosti České dráhy. Žádáme cestující, aby dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující. Vážení cestující, osobní vlak číslo 14866 společnosti České dráhy ve směru Ledeč nad Sázavou odjede od druhého nástupiště. Vážení cestující, vlak RJ číslo 1013 společnosti RegioJet ve směru Pardubice hlavní nádraží. Prosím, pozor. Osobní vlak číslo 28320 ze stanice Dačice město přijíždí na kolej číslo 1 od staniční budovy. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Dejte pozor u první koleje. Po první koleji projede vlak. Vážení cestující, rychlík číslo 660 Rožmberk ze směru Brno hlavní nádraží, pravidelný příjezd 17 hodin 33 minuty přijede k nástupišti číslo 2 na 7. koleji. Vlak dále pokračuje ve směru Veselí nad Lužnicí, České Budějovice a Plzeň hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 17 hodin 40 minut. Spěšný vlak číslo 1933 Veltlínské zelené ve směru Znojmo odjede od nástupiště číslo 2 z 9. koleje. Pravidelný odjezd 17 hodin 34 minuty.